Krásný den, vítám vás u vysílání Harrachovské televize. Dnes se shrneme zimní sezónu a podíváme se na cvičení seniorů. Máme pro vás také novinky ohledně můstků a prodeje Celnice. V závěru vás čeká také pozvánka na veřejný workshop k nové urbanistické studii Harrachova. Objekt bývalé Celnice byl vydražen v online aukci. Podmínkou prodeje je ale změna územního plánu číslo 3. To znamená, že investor momentálně složí zhruba 5% částky. Zbytek doplatí až poté, co se změna územního plánu povede. Jedná se tam zejména o zastavěnost parcely. O dalším vývoji vás budeme informovat. Takže podstatou toho všeho je, že nás oslovil investor, který měl zájem investovat do objektu bývalé Celnice. Tak jsme ho seznámili samozřejmě se znaleckým posudkem a se všemi skutečnostmi a deklaroval zájem investovat do objektu bývalé Celnice samozřejmě za předpokladu, že bude provedena změna územního plánu číslo 3, to znamená, že hlavně bude rozšířen prostor pro zastavení, bude rozšířena možnost využití toho území, to znamená to, co tam může být postaveno. To znamená, jedná se o hotely, služby, parkoviště, víceméně o cokoliv. A pak samozřejmě se jedná o podlažnost toho objektu, kde v tuto chvíli požadujeme až 5 pater. Samozřejmě jsme tyto požadavky předjednali s dotčenými orgány státní správy a v tuto chvíli jsme samozřejmě zahájili práce na změně územního plánu číslo 3 s tím, že jsme vyvěsili záměr a přihlásil se zájemce, který dokonce, myslím, nabídl 61 milionů 100 tisíc korun s tím, že změna územního plánu musí být uzavřena do 2 let. Bude uzavřeno mezi městem a investorem smlouva o smlouvě budoucí kupní, kde bude složeno 5% kupní ceny na účet města Harrachova už v době uzavření této budoucí smlouvy s tím, že úrokové příslušenství zůstane městu Harrachov bez ohledu na to, jestli se to podaří či nikoliv. V případě, že se to podaří, tak budou samozřejmě tyto prostředky použity na úhradu nákladů spojených s pořízením změny číslo 3 územního plánu, ale my věříme, že se to samozřejmě povede a město získá takovýto vysoký objem finančních prostředků. Které budou dále použity? Budou samozřejmě dále použity na rozvoj Harrachova a ve prospěch cestovního ruchu, který bude souviset s provozem areálu, skokanského areálu jakožto celku. To je naše vize. Zimní sezóna skončila i pro městskou policii v Harrachově. Detaily má místostarosta Tomáš Ploc. Tomáši, pojďme si připomenout, v jakém složení tady v Harrachově funguje městská policie. Městská policie funguje v počtu 2 strážníků a 1 preventisty. V letošní sezóně bylo řešeno o 107 případů méně a myslím si, že to je hlavně díky intenzivně prováděné prevenci. Takže to není tak, že by tady se lidé začali chovat lépe, ale strážníci napomínají. Je to tak, je to určitě, ta prevence má velký vliv na to. Čeho se týkaly ty zásahy? No, většina samozřejmě se týká silničního provozu. Bylo vybráno 110 000 korun za zimní sezónu a bylo nasazeno 230 botiček, takzvaných botiček na auta. Ty botičky byly novinka v téhle sezóně. Bylo to poprvé a velmi se to osvědčilo a myslím si, že se to i mezi těma lidma rozkřiklo a slouží to opravdu jako i hlavně jako prevence. Tak co bude čekat městské strážníky teď po zimní sezóně a před letní? No teď v podstatě asi jako klasický režim, ta sezona už není tak, jak je v hlavní zimní sezóně, ale myslím si, že pořád mají co na práci. Díky. Zimní sezóna 2022-2023 je u konce. Kvůli počasí nebyla úplně nejlepší, ale to se všechno zvedlo v únoru, kdy byly sněhové podmínky nadprůměrně dobré. Historicky poprvé zavítal do Harrachova největší běžecký seriál v České republice Skitour. Podařilo se také uspořádat tradiční závody v severské kombinaci. Do Harrachova se po zimách ovlivněných koronavirem začali vracet návštěvníci z Německa. Naopak ubylo návštěvníků z Polska. Většinu turistů v Harrachově tak i nadále tvoří Češi.
Ve sportovním areálu Harachov se lyžovalo 114 dní, což spadá do průměru. Tak a informace o běžeckém lyžování pro nás má místostarosta Tomáš Ploc. Tomáši, tak asi pro to běžecké lyžování byla ta sezóna podobná jako na sjezdovkách. Jak se upravovala? Tak ty sezóny jsou nesrovnatelné. Samozřejmě podle klimatických podmínek v zásadě se dalo upravovat jenom 1/3 sezóny. A to z důvodu nedostatku sněhu. V listopadu jsme neupravovali vůbec. V prosinci si jenom to osvětlené kolečko na stadionu a určité úseky magistrály. V lednu se neupravovalo vůbec, protože opravdu ty klimatické podmínky byly mizerné. Únor byl naproti loňsku, ale nadprůměrný. Najezdili jsme za únor 230 hodin motohodin. A březen byl tradičně ovlivněný jarním střídáním počasí a díky uzavření Terexu, kdy můžeme upravovat do 23. Ale v podstatě bych řekl, že je velmi důležitý to, že se osvědčila nová velba. Bohužel ty klimatické podmínky byly takové, jaký byly a nemohli jsme upravovat tak, jak bychom si přáli, ale určitě do budoucna to bude fajn. Díky. Klienti domu s byty zvláštního určení v Harachově mají již měsíc možnost navštěvovat hodiny speciálního cvičení. A vedle mě už je cvičitelka Martina Josífek-Zelinková. Krásný den. Dobrý den. Krásný den. Tak jak můžeme vidět, klienti cvičí, baví se. Co je to za cvičení? Jsou to vlastně dva druhy. Jsou to dva druhy cvičení. To vlastně to, co je na bubny, tak to, co se bubnuje, tak to vymysleli ve Španělsku. Jmenuje se to Fit Drums. A samozřejmě, že k zdraví klienti, mladí klienti to cvičejí ve stoje. Takže vlastně tam jsou různý dřepy, různý výpady, ale to už nemůžu po seniorech chtít, takže já jsem si to upravila vlastně pro tuto formu, pro ty seniory, aby u toho mohli sedět a rozpohybovávali hlavně ten vršek těla, ale tím, že se i naklánějí z boku na bok, používáme i nohy, že zvedáme v sedě nohy, takže vlastně posilou i to břicho, záda, ramena, takže vlastně ten vršek, ten core, vlastně jak se říká to bříško, takže myslím si, že to je i pro ně jako dobrý cvičení. A to druhé cvičení, to přišlo z Dubaje. To druhé cvičení, to je v Dubaji. Já neumím anglicky, píše se to chair aerobic, nevím, jestli to říkám správně. Aerobic na židli. Aerobic na židli, přesně tak. A to dělají fyzioterapeuti v Dubaji. A mně se to strašně líbilo, protože jak jsem právě hledala nějakou inspiraci, jak to ještě těm seniorům ozvláštnit, tak mě to úplně nadchlo. Úplně to bylo takový, že jsem říkala, že i s těma mýma holkama, který ke mně chodí na cvičení klasický na směřovku, takže vlastně bychom i se cvičili další, protože samozřejmě některé písničky jsou strašně rychlé a ty seniori už to nedávají, už nepobírají tu hudbu rychlou, takže prostě musí se to zjednodušit. Takže se domluvím s těma mýma dušičkama, co ke mně chodí cvičit a prostě zjednodušíme to cvičení a natočíme pro ně další jako cvičení, takže já zapojím prostě všechny věkové kategorie. A teď si pojďme říct, proč jste k tomu vlastně přistoupili. Tady to cvičení nebylo, je to nová aktivita pro klienty domů, proč to bylo důležité zavést? Bylo to důležité v tom, protože já jsem vlastně během toho roku, co už tady vlastně se mezi těma lidma pohybuju, tak já jsem zjistila, že oni už se třeba neučešujou. Že taková jakoby opravdu banalita, učesat si vlasy, tak učešou si ofinu, učešou si jako tady vzadu, ale už neudělají ten pohyb, aby si učesali opravdu celou tu šišinku, celou tu hlavu. Hmm. Takže to mi začalo vadit, že prostě jako ty lidi začínají takže šlo o to je rozpohybovat. Přesně tak. Nebo přijdou ke kuchyňské lince, došáhnu na první poličku, ale už nedošáhnu na tu druhou. Takže to už bylo, Martě, prosím tě, podáš mi talířek, podáš mi misku. Takže v ten moment já jsem si říkala, tyjo, teď ještě jsou mladí. Jako 70, jako jsou, znám 70-tníky, který jezdí ještě na kole a leckerej 20-tník se jim nevyrovná a pak já říkám, proč by se neměli pohybovat vlastně tady 70-80 letý lidi a nepodat si ten hrníček z té kuchyňské linky. Uh-huh. Cvičíte nějaký měsíc, je vidět, že je to zábava, už je to druhý měsíc, máme nějaké výsledky? Výsledky máme, protože vlastně tady, jak jste dělali rozhovor s tou jednou paní, ta opravdu to byl přesně zářný příklad, že maximálně zvedla ruku vlastně do úrovně ramene, ale už dál tu ruku nezvedla, takže chodila neučesaná. Vlastně jsem jí česala já, teďka už se učeše, krásně zvedne ruce nad hlavou, což tady až dneska byla sama překvapená, kam až ta ruka vlastně nahoru dojde. Takže jako super výsledky jsou. Pak tady máme tu paní s tou roztroušenou sklerózou, tu Janičku, a ta je úplně úžasná v tom, že už zase se i rozmluvila,
spojí vlastně ta nemoc, její, vlastně tam není ta jemná motorika, takže vlastně to, co pro nás je běžný, že si posolíte chleba, tak to už bohužel Lenička neudělala a teď už postaví kostky, takže 10 kostek na sebe dá. Začala znova psát, takže my začínáme písánku, prostě jak dělají malí děti, rozpohybovávat ruce, protože děláme ještě soukromí rehabilitace, takže vlastně je celá takhle rozpohybovaná a tohle to jí vyloženě baví, takže to jako ona ráda tančí. Takže. Budete pokračovat i nadále? Určitě, určitě, jen co se oteplí, tak to vytáhneme všechno ven, to cvičení a prostě ten Harachov trošku probudíme, že tady budou dunět decibely na všechny strany. Tak já vám moc děkuju za rozhovor a ještě se zeptáme klientů, jak se jim cvičí. No je to fajnový. Je nás tady, my jsme takový silný kádr tady toho domu. A že prostě my takový ty stálice, no a je to fajn, že takhle sejdeme a... Já jsem si všimla, vám to cvičení pomohlo, že jo? No, dost. Já jsem měla bolavou ruku, taky už teď nohu a jako lepší. Aspoň máme nějaký čas využitý. Tak bychom, no, tak bychom seděli doma při knižce nebo při křižovkách, jak to... Chtěli bychom, až ještě získáme další, udělat nějaké vystoupení třeba pro Harachováky, jo, při nějaké příležitosti. Ale co bych chtěl říct, že opravdu to cvičení má přínos pro ty lidi, chceme získat další, aby nás bylo co nejvíc. Jo. Protože já vám řeknu příklad, já po operaci kyčle jsem se tak vžil do toho cvičení a to, že pak jsem odešel bez berlí. Takže musí člověk jako opravdu chtít a pak to jde, jo? Já na cvičení chodím i mimo tohle, ne, jo? Chodím dvakrát v týdnu, takže to jsou třetí cvičení. Mně to vyhovuje. Je vidět, že máte dobrý základ, asi jste cvičila celý život. Přesně tak. Od malička. A je lepší bubnování nebo tancování? Tatování. Tancování. Protože by vás nejde bubnovat. Že bubnovat moc nejde. Takže tancování je lepší. No. Dobře, tak moc děkuju. Děkuju všem, jste úplně skvělí. A vidím to tak, že bychom si ještě jednu zatancovali. Jasně. Klidně. Tak jdem na to. Takže neustále pokračujeme ve snaze pomoci a možnosti ochránit naše občany v bytových domech 593 a 594 na Klondajku, kdy ministerstvo financí neustále vyvíjí nějaké aktivity směřující k buď k vystěhování těchto lidí, anebo k požadavkům na zvýšené nájmy, nebo dokonce k tomu, že chce prodat ty domy a byty spolu s lidmi a jejich domnělými dluhy. Takže v tuto chvíli my jsme se vyjádřili k podaným žalobám ministerstva financí, a to zejména tak, že jsme vyzvali v tuto chvíli ministerstvo financí, ať si předmětné domy z pozemku města Harachova odstraní, jelikož nemá právní titul k užívání těchto nemovitostí. Zároveň bude samozřejmě zanesena plomba do katastru nemovitostí, protože o to se povede pravděpodobně soudní spor, a tím pádem by mělo dojít k tomu, že bude zablokován jakýkoliv další zamýšlený prodej ministerstvem financí, protože tento postup ze strany státu považuji za víc než špatný, nemorální a nelidský. Takže uděláme všechno pro to, abychom tuto kauzu ukončili zdárně pro naše občany. Harachov vytváří novou urbanistickou koncepci. Vyjádřit se k ní můžete i vy. Srdečně zvu na veřejný workshop ve středu 26. dubna od 6 hodin v městském kině. Takže já bych chtěl pozvat všechny občany, aby opravdu přišli na hotel Skář 26.4. Jestli můžu poprosit, tak se určitě na to všichni občané dobře připravte, zejména s ohledem na vaše zájmy, na vaše pozemky, na vaše nemovitosti.
Můžete si například ty požadavky připravit i v písemné podobě, protože se na všechny dostane a všichni budete mít prostor si s urbanisty pohovořit nejenom obecně na téma územního plánu města Harrachova, ale hlavně týkajících se vašich nemovitostí. Takže ještě jednou bych vás chtěl požádat a poprosit, opravdu přijďte a věnujte tomuto pozornost, že je to jedinečná šance, jak můžete vlastně ovlivnit nejenom vaše pozemky, vaše nemovitosti, ale vlastně i se vyjádřit k celkové koncepci a územním plánu města Harrachova. Tak, vzhledem k množství návrhů na změny územního plánu, které byly doručeny během posledních 2-3 let na město Harrachov, jsme přistoupili k tomu, že už není možné, abychom jako laici rozhodovali o tom, jaká změna územního plánu se bude realizovat a jak, protože toho prostě nejsme z hlediska odborného schopni a nebylo by to ani odpovědné. Proto jsme se obrátili na odborníky a vlastně jsme si vybrali městské architekty a urbanisty. Samozřejmě mělo se to udít už před 10, možná 15 lety, aby tyto problémy, které jsou v Harrachově, dneska nevznikaly. Ale myslím si, že není pozdě nikdy začít a rozvoj Harrachova půjde pořád dál, takže my na to musíme reflektovat, že vidíme, jaké stavby se tady staví. A samozřejmě názory mohou být různé, ale podstatou je to, aby zastupitelé, když budou nějaký významný projekt pouštět, tak aby věděli, proč tak činí a na základě odborně zpracovaného materiálu, nikoli jenom na základě toho, že nás nějaký investor bude vehementně přesvědčovat o tom, že jeho záměr je ten pravý a jedinečný. To znamená, v tuto chvíli byli osloveni urbanisté, architekti, kteří zpracovali urbanistickou koncepci, která bude sloužit jako podklad pro tyto změny územního plánu. A měla by být hotová do konce tohoto léta. S tím, že chceme dát hlavně prostor i veřejnosti, to znamená harchovským občanům, aby mohli architektům, respektive urbanistům říci svůj pohled na současný platný územní plán a samozřejmě též, a to je to nejdůležitější, aby mohli sdělit architektům a urbanistům své požadavky ve vztahu k jejich nemovitostem v návaznosti na současný platný územní plán. A to je to nejpodstatnější, že chceme dát veřejnosti a harchovským občanům tuto možnost, a to zcela transparentně otevřeně. Proto bude probíhat veřejné setkání s architekty, respektive urbanisty, a to na hotelu Sklář 26.4. Všem občanům bude poslána pozvánka, bude jim doručena jak prostřednictvím infokanálu, tak do schránek, tak prostřednictvím webu a všech možných informačních kanálů, které má město k dispozici. Já budu strašně rád, když občané přijdou a své požadavky urbanistům sdělí, že to je to nejpodstatnější, o co jde, aby se v zásadě umožnil co nejlepší život harachovským občanům a ve vztahu k jejich nemovitostem, že nejsem úplně přesvědčen o tom, že tomu tak vždycky bylo. Samozřejmě budou probíhat další workshopy, a to jak se spolky a zřizovanými organizacemi, jako například mateřská škola, základní škola, církev a další. Zároveň bude probíhat workshop i se sportovními oddíly. Bude pozvaná TEIS, Kra Haranti, Hararejs a další subjekty, aby se vyjádřili. A v neposlední řadě potom všem, až se urbanisté zcela seznámí s územím a se všemi požadavky těchto subjektů, tak bude probíhat i setkávání s jednotlivými investory, ať již těmi, co již své návrhy na změnu územního plánu podali, tak těmi, kteří například ještě ne a nebo o tom uvažují. To znamená, budou se vlastně bavit s těmi konkrétními investory nad konkrétními územími a budou vlastně s nimi konzultovat ty jejich požadavky a k nám, jakožto k zastupitelům, pak už přijde víceméně návrh, jakým způsobem v té dané lokalitě a v tom daném místě postupovat. Za celý městský úřad vám přeji krásné jaro, hodně odpočinku a budu se těšit na viděnou opět příště.